Moje rodné město. Jmenuji se Jitka Šugarová, vedle mě je paní Eva Stránská a paní Boženka Hranická. Byli jsme vybráni naším klubem seniorů v Paskově, abychom zastupovali náš klub v rámci projektu Moje rodné město. Začneme tedy historií Paskova. První písemné doležené zmínky o Paskově, tehdy ještě o sadě, pocházejí ze závěti olomouckého biskupa Bruna z roku 1267. Paskov leží nedaleko soutoku řek Ostravice a Olešna. Během staletí vystřídal mnoho majitelů. Za všechny jmenujme alespoň Ladislava Skadaně, který nechal postavit na náměstí několik rinkovních domů s úmyslem učinit z Paskova městečko. V roce 1699 byly v sousedství Paskova založeny hrabětem Františkem Josefem z Oppersdorfu Oprechtice, které pak byly v roce 1980 sloučeny s Paskovem. Nejbližšími obcemi sousedícími s Paskovem jsou dále Žabeň a Řepiště. Paskov má rozlohu 11,78 km² a počet obyvatel kolem 4000. V roce 2011 se stal Paskov městem. V letošním roce slavíme 750 let od jeho založení. Při návštěvě Paskova bychom vás nejprve zavedli do Paskovského zámku a zámeckého parku. Zámek byl vybudován v letech 1640 až 1646 za Václava Bruntálského z Vrbna. Historie zámku je velmi dramatická. Vystřídalo se zde mnoho majitelů zámku i celého paskovského panství. Za 30leté války byl zámek dobýván, vyhořel a několikrát přestavován. Do dnešní podoby jej nechal přestavit tehdejší majitel hrabě Mořic ze Saint-Genoa. Po roce 1945 zde byla zprovozněna nemocnice na léčbu onkologických onemocnění. Po ukončení provozu nemocnice zámek chátral až do roku 2013, kdy jej odkoupilo od státu město Paskov a od té doby počala rozsáhlá rekonstrukce, kterou město hradí z vlastních zdrojů. Na opravu zámku se město snaží získávat dotace a byla zřízená také veřejná sbírka, prostřednictvím které mohou na opravu zámku přispívat i občané. V současné době se v zámku konají svatební obřady, výstavy obrazů a různé akce pořádané městem. Jsou zde rovněž vystaveny erby všech majitelů zámku. V 18. století byla u zámku založena zahrada, kde byly vysázeny cizokrajné keře a stromy. V poslední době je zámecký park znovu obnovován a je součástí evropské soustavy chráněných lokalit Natura 2000. Protože v dutinách stromů žije ohrožený druh brouka páchníka hnědého. Zámecký park určitě stojí za zhlédnutí, je zde řada soch a pozoruhodný zbytek zámeckého vodotrysku v podobě ležícího lva. Když opustíme zámecký park, můžeme se projít kolem 12 informačních tabulí, které jsou instalovány v různých částech Paskova a na kterých se dočteme o celé historii Paskova. Například na této tabuli u kostela se dozvíme, kdo nechal postavit nový kamenný kostel svatého Vavřince. Na informační tabuli u nádraží se dočteme, že tudy projížděl i náš první prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Okolí Paskova
si také zamiloval básník Petr Bezruč, který se zde často procházel a paskovské rybníky mu tak učarovaly, že o nich složil báseň Rybníky za Paskovem. Můžeme si ji přečíst v básnické sbírce Slezské písně. Další pozvánkou do Paskova je projížďka na kole po naší nové cyklostezce, která vede až do Landeku a na druhou stranu přes Frýdek Místek až do Beskyd. Z významných staveb si můžeme dále v Paskově prohlédnout budovu staré Sokolovny, která byla opravena a je zde komunitní centrum. Můžeme si zde posedět v pizzerii, ale hlavně se zde konají zájmové kroužky pro děti, ať už sportovní, taneční nebo rukodělné. Vedle budovy byla postavena zahrada setkávání generací s novým hřištěm pro děti a venkovním posezením pro konání nejrůznějších společenských setkání. Město Paskov však nežije pouze minulostí, ale chystá i mnoho nových projektů do budoucnosti. Mezi jinými můžeme jmenovat například výstavbu nové tělocvičny pro kolektivní sporty u základní školy Paskov, nebo se plánuje přestavět jedno z křídel zámku na byty pro seniory. V neposlední řadě bychom se chtěli zmínit o činnosti našeho klubu seniorů. Klub pracuje už 10 let. Scházíme se každý týden v úterý, pořádáme různé akce, například zájezdy, návštěvy divadel, besedy a přednášky na různá témata. Pořádáme rovněž oslavy narozenin našich členů, vinobraní, pochování basy, svátek matek a podobně. Náš klub se rovněž zapojuje do akcí pořádaných městem, například hlídání zámku v době výstav, pomáhá při cyklistickém závodu, který vede přes naše město, organizuje sběr starého textilu pro charitu a tak dále. V letošním roce jsme se také zapojili do projektu Přeplaveme kanál La Manche a také máme skupinu majoretek, které nás reprezentují na různých akcích v okolních městech a obcích. Závěrem bychom chtěli poděkovat vedení města za velkou podporu našeho klubu a pozvat vás nejen k návštěvě našeho města, ale i na všechny akce, které se letos budou u nás konat v rámci oslav 750. výročí založení Paskova. Naschledanou v Paskově.